Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 6, cvičení 2. Přečteme si zadání. Do rámečku doplňte chybějící čísla a příklady vypočítejte. 9 plus 2 rovná se 11. Ale ten samý příklad je zde znázorněn jako rozklad přes desítku. To použijeme v momentě, když si nepamatujeme z paměti, že 9 plus 2 rovná se 11. Můžu si tedy pomoci rozkladem přes desítku, kdy dopočítám nejdříve do deseti, 9 a kolik chybí do deseti, jenom 1. A tu dvojku potom ještě rozložím za desítku, čili potom mě ještě chybí další jedna. No a můžu, malinko delším příkladem, ale lehčím, Vypočítat tento příklad 9 plus 1 rovná se 10 plus 1 rovná se 11. Tento rozklad mě pomůže nejenom v příkladu 9 plus 2, ale také v 19 plus 2. Tady si můžeme po, pomoci dopočítáním ne do 10, ale do 20. A od 19 do 20 je úplně stejná vzdálenost jako od 9 do 10. Čili opět použijí stejný rozklad. 19 plus 1 do celé desítky plus další 1, která mě zbyla ze dvou. Čili mohu počítat 19 plus 1 rovná se 20 plus 1 rovná se 21. A když si v hlavě nepamatuji, kolik to je, tak jsem si pomoh pomohl v příkladu 19 plus 2 rovná se 21. Tady už víme, že 29 plus 2 na základě téhleté zkušenosti je, rovná se 31. Ano, protože jsme mohli použít rozklad 29 do celé desítky. 1 přes celou desítku ještě jedna, protože rozkládám dvě. 29 plus 1 rovná se 30 plus 1 rovná se 31. Takže ve všech třech příkladech jsem použil úplně stejný rozklad. Jenom jsem dopočítával k jiné desítce. Podíváme se na další příklady 8 plus 7. Takže tady to vemeneme nejdříve ze spodu 8. Do 10 chybí 2. Sedmičku rozdělím na 2 plus 5. 8 plus 2 rovná se 10 plus 5 rovná se 15. Čili když to hledám dohromady, tak 8 plus 7 rovná se 15. Stejný rozklad já mohu použít i v příkladu 18 plus 7, ale i. 28 plus 7. Stále mohu rozkládat 2 plus 5. Takže 18 plus 2 rovná se 20 plus 5 rovná se 25. 18 plus 7 rovná se 25. 28 plus 2 rovná se 30 plus 5 rovná se 35. 28 plus 7 rovná se 35. Čili pokud jste se dobře naučili rozkládat, do deseti, tak vám to pomůže i v dalších obtížných příkladech. Rozumíte tomu? Tak se do toho dejte.